Pozvání k mikrofonu Equity TV přijal Aleš Opatrný, parkourová jednička českého jezdeckého sportu. Aleši, jak se ti líbí tady na Lipně? Ne, tak je to tady opravdu skvělý, je tady spoustu lidí, spoustu dětí a je to prostě skvělá myšlenka od olympijského výboru něco takového uspořádat, protože si myslím, že díky tomu, že Rio je tak daleko a spoustu lidí se tam nedostane, tak to tady aspoň může takovou tu menší atmosféru trochu zažít. Jak moc se oživí myšlenky, když jsi tady přímo takhle v té olympijské atmosféře, na to, že jsi bojoval o to se dostat do Ria, ale bohužel nakonec to o pouhé tři příčky při poslední kvalifikaci nevyšlo? Tak určitě to člověka mrzí. Teď díky tomu, že začala olympiáda, tak ho to mrzí zase zpětně o to víc. Samozřejmě by jsem byl teď radši na té opravdové olympiádě, ale samozřejmě jsem strašně rád pozval pozvání sem, protože je to tady opravdu skvělý a člověk dostane i přesto, že je tak daleko od té opravdové olympiády, tak dostane takovej hezký nádech toho, jak si to tam ty opravdoví sportovci musí užívat. Jak hodně přemrzelo během té doby, co uplynula, právě to, že teda nakonec na té olympiádě nejseš, a jak moc už střádáš plány na další olympijskou dekádu? Tak samozřejmě jsem si myslel, že už mi to přemrzelo, jenomže člověk, jak pak se blížila ta olympiáda, všichni tam odjížděli, začalo to být víc v televizi. Teď, jak byl ten nástup, tak to zpětně toho člověka mrzelo ještě víc, protože v první řadě vlastně mi utekla o jedno postupové místo už druhá olympiáda. Potom vlastně v posledním závodě mi chyběla, dá se říct, k tomu postupu půl sekunda, která by pravděpodobně stačila. Samozřejmě to nebylo jenom kvůli tomu poslednímu závodu, kdyby se mi prostě třeba i nějaký závod předtím trochu víc vydařil, tak by to stačilo. No a nicméně jsem strašně rád, že vlastně celý náš Czech Equestrian tým a jeho majitelé mi teď budou podporovat dál a budeme hledat prostě nějaké mladší koně, které budeme připravovat na to, než začne, dá se říct, další cyklus kvalifikační pro další olympijské hry. A určitě, ale doufám, že do třetice se mi povede prostě Českou republiku dostat v jezdectví v parkouru na olympijské hry. Tak to je určitě pozitivní informace, že spolupráce s Czech Equestrian Teamem by měla pokračovat. Můžeš prozradit už něco konkrétnějšího? Už je tedy uzavřená dohoda na nějaké další období? Tak není konkrétní domluva na teďko řeknu třeba na další čtyřletý období, ale zatím jsme se domluvili, že budeme pokračovat a uvidíme, jak se bude celé to vyvíjet dál. Jaké jsou tedy tvoje nejbližší závodní plány? Tak já vlastně za dva týdny odjíždím na dva týdny do Wiener Neustadt, pak by měl být týden volno a tři hvězdové závody v Paderbornu, které vlastně se řadí pod Riders Tour, pak bude trochu volna a pomalu se přesunujeme do haly. Vlastně dnes je pondělí 8. srpna, když si tady povídáme na Lipně, a včera ve Zduchovicích si vyhrál velkou cenu, díky tomu si získal důležité body do žebříčku Českého skokového poháru. Plánuješ účast ve finále? Tak dá se říct, že já jsem letos objel teprve jenom tři kola, další kolo budu startovat v Hořovicích a kdyby to tam vyšlo hodně dobře, tak samozřejmě musím probrat s celým týmem, jestli by byli ochotní nějakého koně do toho jakoby grand finále pustit, a potom by jsem se rozhodl ještě, jestli bych odjel do Olomouce nebo ne, takže všechno se bude odvíjet od Hořovic. Český reprezentační tým má čerstvě za sebou účast v první divizi Poháru národů. Jak by si zpětně zhodnotil to působení vlastně ne ve čtyřech, ale nakonec pouze ve třech kolech? Tak samozřejmě, myslím si, že to jedno kolo nám chybělo, protože dá se říct, že v tom prvním kole jsme se trošku určitě hledali, byli jsme malinko takový možná i trošku nervózní, co nás tam bude čekat. Koně takovéhle kolbiště a takovéhle parkury neznali, takže se s tím museli seznámit a myslím si, že kolo od kola jsme se zlepšovali. Bohužel se nám nepovedlo se v té první divizi udržet,
ale určitě se o to pokusíme znova a byla to určitě skvělá zkušenost a myslím si, že i když prostě se nepovedl nějaký skvělý výsledek, tak prostě ty výsledky, které jsme potom měli v Dublinu, ty si myslím, že už odpovídaly té první divizi. Na to jsem se chtěl zeptat právě, jak moc hořkou příchuť má vlastně ta účast v první divizi, když se třikrát obsadili to poslední osmé místo, ale přesto ty výkony se nedají označit, že by byly špatné. To určitě ne, já to si trochu myslím, že spíš byla ta věc, že vlastně loni, když jsme jezdili ty kvalifikace, aby jsme se z té druhé divize dostali do té první, pak se nám to povedlo, tak z kraje roku vlastně tohoto roku nebyly ty naše stájové jedničky, jak třeba u mě nebo u Ondry z Váry, nebyly úplně v té nejlepší formě a díky tomu, že náš kádr, dá se říct, je čtyřčlenný, maximálně pětičlenný, tak ty výsledky prostě se nám úplně nepovedly a myslím si, že to třeba zabránilo trochu lepšímu výsledku. Jak moc velkou roli hraje skutečnost, že vlastně všichni jezdci, kteří startují v reprezentačním A kádru, nemají k dispozici tolik koní, co vlastně vaši zahraniční konkurenti? Tak samozřejmě mít víc koní na takovéhle úrovni je u nás samozřejmě velmi, velmi obtížné. Samozřejmě, když někdo má jedno, dva koně, je to super, ale bohužel se nám to zatím nepodařilo, protože zatím třeba, nebo v té letošní sezóně jsme každý měli jednoho koně. Já měl třeba ještě jednoho, který se mi trochu zranil, takže jsem měl takovou trochu smůlu, ale doufám, že na příští rok vlastně máme dva, tři jezdce, které vlastně získali už letos dobré zkušenosti, jak Anna Kellnerová v St. Gallenu, tak Kamil Papoušek v Dublinu a doufám, že ten kádr se nám trochu rozšíří a příští rok budeme zase z té druhé divize doufám probojovávat co nejlépe do té první a potom v dalším roce prostě už budeme mít dostatečně koní na to, aby jsme tam prostě ukázali nějaký dobrý výsledek a třeba se tam udrželi. V mezičase olympijských her jsou světové jezdecké hry, Mezinárodní jezdecké federace. Doufáme samozřejmě, že za dva roky proběhnou, přestože kanadský pořadatel organizaci nakonec odřekl, ale možná by třeba se mohly konat v Evropě. Tak jak moc velkým milníkem je pro tebe a vlastně pro celý parkourový A kádr právě to, aby se český tým probojoval na světové jezdecké hry? Tak určitě, to je prostě pro nás vlastně se vždycky každý druhý rok koná mistrovství Evropy a mezi tím je vždycky olympiáda nebo jezdecké světové hry. Samozřejmě si myslím, že já určitě a zbytek toho českého týmu budou chtít se tam taky probojovat a pro nás bude jenom přívětivější to, že to bude v Evropě a koně nám nebudou muset cestovat takovou dálku. O kolik je to snadnější dostat se s celým týmem na světové hry versus na olympijské hry? Tak samozřejmě je to mnohem snadnější, protože vlastně na mistrovství světa každý jezdec týmu musí mít splněnou nějakou základní kvalifikační kritéria. Kdyby vlastně stejné kritéria byly na olympiádu, tak bychom pro letošní olympijské hry měli podle mýho 5, možná 6 kvalifikovaných jezdců, takže je to opravdu velký rozdíl. Ty máš ještě možnost srovnání snahu kvalifikovat se na olympijské hry s týmem a jako jednotlivec, tak je jednodušší zpětně teoreticky se dostat na olympiádu s družstvem nebo jako jednotlivec? Tak samozřejmě díky tomu, že vlastně ukrajinští jezdci, kteří dělali kvalifikaci, nebyl z nich ani jeden Ukrajinec. Všichni jezdci vlastně byli, že změnili národnost, byli podporováni jedním bohatým člověkem z Ukrajiny, takže dá se říct, že to byla trochu naše smůla, protože jsme skončili, jak vlastně v kvalifikaci družstva jsme skončili na druhém místě, tak já potom jako jednotlivě jsme taky skončili na druhém místě, takže uvidíme, jak to bude pokračovat dál, ale samozřejmě Ukrajina, pokud tam zůstanou tyto jezdci, bude vždycky pro nás takovým velkým oříškem,
který bude těžký porazit, ale teď máme na to 2-3 roky se na to připravit a určitě se o to pokusíme znova. V minulosti se diskutovalo nad tím, že by na olympiádě mohly startovat třeba jenom tříčlenné týmy a tudíž by se víc států mohlo na tyto hry dostat, jak hodně bys takovou změnu vítal? Tak samozřejmě, co se týče samotného týmu, je to velmi těžké, když vlastně budou startovat místo 4 tří, ale samozřejmě z druhé strany, co se týče kvalifikace, bych to uvítal, protože, jak jsi zmiňoval, tak by bylo víc týmů, ale samozřejmě trošku nespravedlivý i bylo to, že vlastně z naší východoevropské zóny, kde bylo v kvalifikaci 11 týmů, mohlo jich startovat až 27, postupoval jenom jeden a potom byly jiné ligy, kde vlastně v kvalifikaci bylo 5 týmů, z toho vlastně tu kvalifikaci dokončili jenom 3 a postupovali 2, takže to musíme, jakoby Česká jezdecká federace, to musíme jako celý tým pohlídat a když prostě by se něco takového mělo dít před další olympiádou, tak prostě na to podat protest a trochu proti tomu bojovat, protože to bylo trochu nefér podle mého. My ti samozřejmě přejeme, aby si sbíral celou řadu úspěchů i v tom mezičase olympijských her a samozřejmě veškeré sportovní výkony nejen tebe, ale celého reprezentačního týmu budeme bedlivě sledovat. No a tobě přejeme v tuhle chvíli samozřejmě užij si tady program v olympijském parku na Lipně. Moc krát děkuju.